Zdar, tady za vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho Ragnarok Hardcoreu. A jsem tady opět společně se Spikem, a tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, a vy jste si v minulém díle vlastně odhlasovali, že si půjdeme dělat tu přípravu na toho Griffina. My začínáme poměrně takhle z rána, aby jsme to všechno stihli, protože to tam chceme letět ještě postavit. Aby jsme to měli komplet. A uvidíme, jak zbude čas na tu elektriku případnou, takže... Uvidíme. Hele, ty jdeš na... Kolik toho budeme potřebovat? Já si myslím, že bude stačit 6 cellingů, ne? Nebo 6 no, těch... No, to nemusí být nějaký... 6 foundationů, 6 cellingů, nějaký zdi a tu bránu jednu, ne? Tady tu. No, to malá, no. Tak jo. Jdeme na to, teď tobě to. A ty umíš tu bránu, že? Jo, umím, no. Tak hele, postavíme to pěkně, hele, počkejte, bobřík má level, tak ho dostane do nosnosti. Tak, to je ončo. Počkej, ty jdeš na co? Na, já jsem šel na kamen teďka. Jo. Ale klidně vem bobra a přijeď semka. Já jdu na pač. Jo, dobře, tak vem to, já jsem totiž myslel, že vemeš toho bobra. A půjde semka za mnou, že tady jsou i ty stromy, víš? Jsme to mohli odcraftit tady. Jo, já tam naskočím ještě na pač, nemáme, že jo. A není v Jelenově ještě nějaký? Není. Tak, hele, my se... Šup. Ty brďo, toho šutru už máme. Tak, pak samozřejmě, co jste mě docela překvapili, tak docela dost lidí tam jakoby napsalo, že by chtělo i tu elektriku, to jsem jako byl překvapený. Čekal jsem, že Griffin to jako poměrně jako převálcuje příprava na Griffina, že to se nebudeme ani o tom muset bavit vůbec. Takže potom uvidíme, co půjde, no. Zkusíme postavit aspoň fabrikátor, ať máme. A zkusíme se naučit engram na tu větrnou elektrárnu. A uvidíme. Tam někdo psal, že to stíž k tomu nepotřebujeme potom ten. Že k tomu potom nepotřebujeme palivo. A když nebude foukat vítr, tak nemáme elektřinu. No tomu rozumím, ale aspoň to zkusíme, no. A můžeme to pak dát jako přídavný zdroj, minimálně bychom to dali na střechu a uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, víš co, protože jako pak, když máš něco v lednice, co nechceš, aby se ti zkazalo, on ti prostě přestane foukavý, tak to je opravdu. Jo, to a počkej, to se dá ale zjistit, ne? Počkej, teďka když si dám F-ko. Jo, tam máš nějaký procenta větru, no. Jo, vítr 45%. Tak uvidíme, no. Tak hele, máme tady, kulička je nachystaná. A věru teda ještě s bobrem, jo? Já už jsem natačil. Já jsem tam úplně do zádu, to by mě nerychleji tak. Ale počkej, já tady on v něm ještě je nějaký dřívko. No jo, a to žere dost, jo, ta brána. Jo, to jo, tak já tu bránu umíš ty, tak já udělám ty foundationy. Těch bude potřeba teda 6. Hop. Tak, rychlo crafting. Kde to máme, tady? No hele, zrovna 6 jsem jich udělal na první dobrou. 6 foundationů, takže potom budeme potřebovat ještě 6 cellingů a nějaký zdi a to musíme... To nespočítám, to je moc. Jo, má půlku HP, že z toho skákání. Jo, to rozbil zo? Jo, to toho jsem zničil. Vadí. Teď mě s tím psem tam jenom nejezdí. Tak už máš i ten pač. Už vlastně nic není potřeba, že? No, myslím si, že ne. Ale tak, teď budu potřebovat 6 cellingů. No. To si myslím, že mi nevystačí. Kdyby se pak na bránu zajelo ještě solo. Budeme potřebovat i ty dvířka, že? Na tu bránu. Asi jo, no. To by bylo fajn, jako by nám nevyletěl. No, tak počkej. Čeče tak vyjde, dívej se. No. Kde to je ten celing? Tady. No, pojďme si kolik jich budeme mít. Až se to dokraftí. 3, 4, 5, 6, super. No a budeme potřebovat vlastně jeden ten dveřovstup, ne? Jedna díra. Počkej, to tady ještě asi udělám. Dveřovstup je kde je tady? Ečko. No a ze zbytku klidně můžu udělat asi stěny. Počkej, dřevo vstup, to je co? Dveřo vstup. To je co? No to je takovej ten, jenom ten, ty futra, ne, na dveře. Jo, no tak to budem potřebovat hodně, že? Proč, no tak jedno stačí, ne?
Zbytek se udělal Tak normálně ty... ze zdí. Ne, to musíš on mít těch dřevostupy, žádný zdi. Proč? No, abys do něj mohl šutit nás, no. A jo, vidíš, ty vole. Jsem Chlape, poměrně... říkám, co Prosím tě, ten posuň mě dřevo. semka toho. To, dobra. Ne, toho Svena. Tak, no, to je tače. To můžeme A vidíš? rozdávat. Ale tak to je super, to jsem si to půjde rychlejc dělat, tady tohleto, to stojí No, míň. ale zase nemáme dřevo, že? Opravdu už není? Nebo, no, tak jako z toho, že už to jako není úplně ranit. Tak Hele, já já si tady zajdu k vyložím mamám. ten, to, co už máme hotový. No, a tady toho klidně uděláme povícero prostě těch frameů. Když naše dynové s epickýma levama, ty ty živní. A jo, ty jsi vyházel dřevo, jo, z toho. Jelena. Jo. Jo, protože on to pak neuveze vůbec. Tak. Jsem ti jednou ukradl po cestě. No, to mě nějak To bude, hrozně. jak to musí být vysoký? 3? Přinou. Čeče, Je ty to vole, to je dřevěná. naprt, jak se do mě nic nevleze. Je to dřevěná brána. Já se šnajdu. Tak, to musí být 3, takže těch Tady. bude potřeba hodně. Hele, myslíš, že jich bude stačit? Počkat, tak to si můžeme lehce spočítat, ne? Fajbu, to je potřeba pomoct, potřebuji do nich 25 fajbů, ani se nehnu. Počkejte, já ti je dám, fiber ti dávám do toho, do kuličky, jo? Jo, díky. Paráda. Hele, počkej, to můžeme lehce spočítat, ne? 3, 6, 9 a 9 je 18. Tak já už mám bránu Počkej, dvě. a vzadu jsou, bude 6. 18 a 6 je 24, ne? Že jo, říkám to dobře. To, jo, určitě. No, takhle člověče, tak to už budeme mít? Hele, já musím letět s orlama. Jo, Ne. toto mi jasný. Nebo každopádně aspoň ty, protože jako jinak to Dobrý, hele, tak neuvěřitelně. já jdu uklidit Dina a... Naházal jsem ti to do orla, jo, tu bránu Jo, a vlastně. A ve mně orla dolů. máš tam ještě tunu té ropy v tom orle. Jo, vidíš, to bychom taky mohli to. A ten tvůj orel vlastně na to nemá nějak problém tunit. Ne, tak Freja, ta je dělaná na to. Počkej, ty jsi to kraftil kamení. Jasně. To takhle, já jsem to kraftil dřevěný, tu bránu, ta jedno. Ale tak to je jako bůřč asi ne. No, to je úplně jedno. Já právě jen jsem cítil, že to Ne, kraftil udělal jsem kamení. to normálně kamenný, jak to prostě tam je, a pak to můžeme rozebrat nebo něco, že jo. Máš si vzít ptera nebo Vem orla asi, kdyby náhodou se tam něco podělalo. Víš co, s tím pterem toho moc nenaděláme. no, to asi fajn. Tak počkej, uklidím Dina. A vyletíme na cestu. Tak, pojď sem Dobře. setolo. Tak, ať se nám tady nic nestane. Jinak někdo poměrně chválil to, že jsme ještě v 23. díle neumřeli, což je pravda, tohle už je 24. A můžu vám říct, že sám jsem z toho překvapený, takže... A jo, tady ještě něco. Počkej, počkej, já jsem zapomněl, málem bych zapomněl. To by byl hodně fail, kdybych tady nechal ty celingy. No, tak to byla paráda. Tak, hele, Freya. Hele, vem asi, hele, víš, co ještě uděláme? Ještě, No. počkej, tohle to můžu vyhodit. Klidně, tu jednu zeď. A vemu si k sobě téčko, téčko. Prosím tě, vem z bobra ještě 100 dřeva. A je tam ještě nějaký? Jo, myslím, že jo. Bobřisko tady. Je Justin Bobr. Já s toho mám. Dám ti to do Frey, jo? Počkej, počkej, ještě. Jo, počkej, a já Máš to ho můžu tam? udělat. Co dělat? A sakryš, počkej, tak. Já jsem těžký, OK. Zmatej trošku, Vynes mi to na zmatej. vrch, prosím tě. Nevidíš, že si potřebuji napít. Já jsem blb. To Ale nic, tady jsem si. Chtěl jsem předělat, že ještě dáme dělat benál, víš? Ještě teďka poletíme pryč.
Kam chceš to dřevo? Počkej, no do toho, do forčky, ale musím ho tam vytáhat metal, víš? Takhle, tak se opak zapál. Už to zapálil, takže už to jede. Ne, už jsem to zasvětnul. Jo, hele, To, aby met. se tam nedělal ten čárkov zbytečný, Jo, tak počkej, já že tam dám to na to to. neodpadne. Tak, a teď se to může. Tak, ať se nám dělá pěkně ten, ne? Ať se nám. No, a až to uděláme tu tamovačku, tak bych to tady fakt vybavil, ať jsme prostě už tady ready a pak bychom šli na toho. No, přesně tak, tak protože jo, tohle byl jako požadavek byl, aby jsme to prostě udělali takhle. Takže si pěkně dáme dneska, teďka tady postavíme toho, že jo, teď tady postavíme tu tamovačku a vlastně vrátíme se zpátky, že jo, budeme to mít nachystaný, to znamená příprava je hotová. Druhý díl dáme to, jak uděláme tu elektriku, připravíme se prostě na zbytek. No, protože pak už co, že jo, pak už jenom jako, pak už jenom chytneme Griffiny, trošku asi poexpíme, ne? Jeden, dva díly No a bychom. potřebujeme hlavně pořádný levely, ne žádný dvacítky, že? No a hlavně ještě do příště musíme udělat, protože jak budeme dělat tu výbavu toho domku, tak konečně musíme udělat ty pušky a uspávací šipky, že jo? Jo, no a kamaráde, říkám ti, že hledání Griffinů bude tak na 8 hodin. Že co? Že hledání Griffinů bude tak na 8 hodin. Jo, že to je jako to, že to Protože, bude trvat, jo? no, dobrý levely, jako to bude hodně trvat. Poté nemůžeme tam na vyverně letět s nějakou dvacítkou, že? No to je no. To není jak s bobrem a s kulečkou a s jelenem. No tak hele, tady jsme to jsme nepotřebovali, že jo? Tohle jsou vlastně jediný zvířata, na kterých závisí náš úspěch nebo neúspěch, že? Protože v momentě, kdy vezmeme vejce, tak už je z půlky vyhráno. Potom teda samozřejmě ještě mlíkování, to, na to se moc těším. No, vemem vejce, kámo. No, asi to potom bude rozlídne, až vemeš to vejce, tak. Hele, jasně, ale jakože říkám, na, právě proto musíme mít kvalitní zvíře, že jo? Že na tom závisí, jakoby. No právě, A no. vzítí toho vejce už je půlka úspěchu, jako. Kámo, to není ani čtvrtka ještě. Vzít ho mi každej, ale utíct tím je horší. Ty seš blb, já to beru tak, že jako už ho budeme mít doma v klidu, Jo, rozumíš? Jakože to už je jo, půlka takhle, úspěchu. myslím, Vejce že bude máš když. doma, v klidečku, v klidánku, tak. No tak to já myslím, jako když máš na vejci Ečko, tak jako už Ne, ne, čtvrtka. ne, tak jako kámo, už jsem u toho párkrát umřel, takže vím. No, budem to muset pak kámo nějak promyslet. Jako co? No, jak to budeme dělat, protože viděl jsem, když ty bral Griffin vejce, to nebylo úplně dobrý, to mě budeš asi nějak krejt a budeš na mě křičet, z jaký strany to na mě letí. No to nevím, jestli si nevyměníme tuhle tu roli. No, já jsem viděl už jednou tuhle roli v tvý verzi. Jo, tak A já to risknu, v nejhorším vzdechnu, však co? Už teďka přesluhujem. Čekal jsem, že mě zabije Raptor tak ve čtvrtém díle. Tak jedem. Ne, tak jako víš co, chci to jako dotáhnout, co nejdál to půjde. Ale kámo, jako jestli se nám podaří bez smrti, jo vidíš, to bychom si ještě mohli na klideček ukázat, že to tak opravdu je. Tribe manažer, jediný červený je křižník Potěmkin Raft. A zbytek pohodička. Takže pořád na první dobrou jedem. Což jako už se nechce úplně věřit, ale je to tak. No a kam teďka, Spiku? Tady na tu horu někam, ne? No, pojď za mnou, no. Mohlo by tam. Kdyby tam byl nějaký Griffin 145, tak bych Hele, asi prosím zrovna tě. udělal tamování Griffina. No, pojď. Hele, prosím tě, podívej se to. Tady kolem, u toho dropu. Já to zkusím probnout, co tam bude. Je tady Rex, Artopluera a Arena. Takže klidně jsem přistane, ale já tam určitě přistávat nebudu. Jo, tady. To tam mě flusne jenom po armoru. Jak úplně nechtěl. Jo, tady je ten Rex ještě. No, říkám, že by to můj Joro nepobil a můj armor by šel do pryč. Člověče. Tu se těším na tu Artopleru, kde Dinopédie je bez sranda. Hele, a tu jsem ale odtamoval na první dobrou. No, uvidíme, uvidíme. To jsem odtamoval vždycky na první dobrou. Nechce se mi to úplně věřit, Hele, ale. člověče, to je, myslím, dohledatelný. Z toho je záznam, jako takže. Člověče, co to je? Tam jsou kočky nebo hyeny, nebo co to je kočky?
Tady dole jsou hyeny, chudáka pačáka tam řešej. Tyhle, co je holky? Nehýbačka nebo co? Taky jsem nekoukal, že se nějaký skvělý. Kvůl tady je, ale... 90, 20, no. Tady je. A kde se ještě? Je tady pode mnou. A jako co možná rovně. Já bych se teoreticky, nebo teoreticky, tady bych se měl spanovat grifoni tady nahoře. Tak hele, počkej, a ty, tady bychom to, že bychom to udělali tady? Na ne, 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 to tady se tím jen kousek dolů a tam to uděláme, já jsem chtěl čeknout, kdyby náhodou. Ale chvilku vydrž, staminu musím doplnit. No já tady taky jdu doplnit. A tady ta ty plošince to nevypadá špatně úplně. No a tady bychom je táhli zbytečně daleko, protože tady se spolnilo fakt málo. No a ty seš kde teď? Kam se těl? Nahoře. Jsem si sednul na skamenu. Jde do mě orel. Tady orel. No už dobrý. A tady to budem dělat na vrchu? Ne, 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 hači si na skamenu nepotřebuješ, nebo už ne? Jo, hele, chvilku mě vydrž, prosím tě. Staminu už mám doplněnou, no, můžem klidně tak. Letět. Já vždycky tady vytahuju tu torčku vždycky. Hele, zlatý drop. Ale je tady pěkný prd. No. A ne griffin. Je to tak vidím, no. Hele, počkej, já vemu ten zlatý drop tamhle na vrchu. Jo, ty tam je letíme. Jo? Mhm. No tady jsem tamoval toho svýho já do Ragnaroku. Tady dole, tady na no ještě jedno lepší místo, a když to už to... Vlastně tohle je druhý nejlepší místo, pak je ještě jedno, ale to je hrozně daleko. To je skoro až u pouště, no a tam se spawnilo nejvíc, nebo měl by se spawnilo nejvíc. Či, tak, co tam co je? Je v epickým, pojď se klidně podívat, hele. Podívej se na tu krásu, vidíš to? GPSka, peru. Paráda, no to jsem vždycky potřeboval, kvůli. Jak je pravda, že už je to nepostradatelný. Kámo, ale tady není nic. Koukám, že tady není jeden grifon. A tady bych měl být tak, no. No to je jedno, hele, kde to jdeme postavit? No počkej, tady. Tak jestli tady žádný nebude, tak to není úplně dobrý. No tak to ne, tak ale že jo, mezi tím o, budeme tam ještě... Ale, kámo, tam je tapeť hára, co to je za dosto? No, na, tapajře neuletíš, ne, ale. No to asi ne. Hele, je tady trilion pterů. No tady jsem to vždycky stavil, já. Já nevím, kde se ještě, takže... No bych byla ta tapajře, počkej. Jsem podletěl. No já jsem neviděl to tapajře, víš. Chvilku vydrž, já jsem tady u toho vodopádu. Já se chci podívat na jednu věc. To se zletěl úplně někam dopryč. Počkej, vydrž, vydrž. Jo, tady už začíná nějaká stavba. Monstrózní, poznal jsem to podle FPS. Je, ty vole, tady je to. Oni to mají, ty svině to mají krytý. A moment. Počkej chvilku. Kam jsi zaslepil? Vydrž, vydrž, tady jsem u té bejsky, co je u toho toho. Nevím už. No, u toho jezera, jak je ten vodopád, jo, jak... Jo, to je ne, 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 ne. Jo? Jo, to jo, ale vydrž. Vydrž, prďka. Šup, pojď, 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 pojď. Hop. Tak, no, to jo, ale tady je to, víš, bobří hráz. A je tady jenom jeden bobr u toho. No to má vybereš, ne? Cože? To má vybereš. No právě to chci vybrat, víš? Už ho řeším, takže to vyber klidně. Bacha, už to vyletí bobr. Dobrý, tak tady toho chudáka tady můžu pustit, ne, na hitovanca. Jo. Tak, byla tam cement pasta? Jo, 100. Super. Tak, no hele, a teď mě veď teda, já no, poletím tady, to. Tady, teď mě veď a letí tu klič.
Já jsem se sletěl tam původně. Tak ukaž. Kde to tady plácnem? Já jsem to vždycky plácnu tady, já vždycky jsem byl úspěšný, ale tady to vypadá, že se to úplně spawnuje jako už teď, no. Tady je tady takhle. Tady je to místečko úplně. Tady tam ovačku, jo? No, tady jsem to měl vždycky. Vždycky No jsem dobrý, tak mohl to... odsaď, takhle jsem natáhnu pěkně. Dobrý. Hele, tak chvilku. A jdeme na Možná to. bychom mohli napáhnout tu tapajiru. Nebo No, takový, čeče. takový bonusek. To nevím úplně. Tak byl by to takový bonus, víš to. Co je sakra? A mohli bychom tam lítat ve dvou. Počkej, musím vysknout. Uvidíme, uvidíme. Hele, nejdřív to musíme postavit. Tak to je to nejlehčí. Okay, počkej to, počkej to. Co? Ne, ty to chceš stavět jako plný, že jo? Vlastně? To je zbytečný, počkej to. A co? Ježíš, complication prostě, tak si to vem všecko, máš to zbytek v odlovi. Jo, už jsem myslel, že jsou jen čtyři. Ne, šest jich je. Jo, ty jsi to dělal jen jako 2x2. No jasně. To takhle. To tak takhle malinký, jo. No dobře, jo, tak můžem. Já jsem myslel, já jsem to vždycky dělal jako 3 takhle. Vlastně 2 takhle a tady prostřed jsem měl díru. A on když tam vletěl, tak on se začne tak jako, víš co, začne hryzat a tohle. A tady v té díře se většinou jako tak divně seknul a jen si stále střílel do něj. On tady byl seklý a hitoval jakoby do té Ne, hory tak tam já jsem se tě došlo. ptal, jestli bude stačit 3x2, ty jsi říkal, že jo? No, já jsem si to pak neuvědomil. Tak šup, zavěj. No tak to postavíme, jak jsi to chtěl ty asi tím pádem, no. No jasně, však říkám, stavěj. Beru zdi. Jo, tak ten nám nebude chybět vůbec. Ne, já ho vykrachnu, no. Máš materiálu. Tak a 3 vysoký říkal, že aby to bylo. Takhle. Sem a tam můžeme nechat volno, protože tam budeme vylítat s tím pterem. Tak. Tohle si myslím, že bude bohatě stačit na toho, na ty griffiny. Tak. Au, au, au. Tak pojď jedna ve jedna. Co to máš? Feror 135 do mě hry, že? Pojď jedna ve jedna, ty zmetku. Tak. To je dobré. Je po něm? Jo, ubrám asi stovku HP, všechny cesty. Tak. Míša, tak jdu za gaming. No pěkně mi pokřupá mor, no, že ne? Jo, jo. Nebo jako, mám ho v půlce. Musím se muset opravit, až přijde domů. Tak. Hele, já si myslím, že tam na klideček můžeš prasknout ty dveře. Jdu tam s tím. Tak. No. Pakže nepremává. Šup. Unes si to všechno? Jo. Ne. Ček, to už bude hotový. Takhle. Takhle. Ale já zkusím tu tapajru, kámo. A myslíš, že už se natáhneš? Ne, to už je na profi, kámo. No. Čekej tam, jo, budeš zavírat. Dobře, tak čekám a budu zavírat. A mohl bys možná, máš jedny navíc ty dveře? Kdybys to tam, já nevím, jestli ta pajina neproletí taky jedním, aby nás fakt nezdrhal. No, hele, jako myslím si, že jo? To je paráda. Nebo ne? Počkej, já jsem je možná vyhodil. Ne, to jsi tady vyházel ty. Já jsem je možná vyhodil. Kaž, ne, jedny tady jsou ještě. Paráda. Tak máme tam dát? Mhm.
No a pak je teda budeme muset zrušit, jo? Jo. Máš nějaký uspávací šipky? Jo. A proč jde po tobě? No, má mě ráda. To ty si to nechá dát od pachyry na to, jo? I ten. Božos Maria. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Aj, pan. Aj, halka, pan. No, zavírej. Ráda, ona nic nebere, takže. Pasiv, super, pasiv, pasiv. Máš to? Jiskej na toho zmetka pasiv. A, jdeš střílet? Jo, jo. Ne, nestřílej ještě ty. Nestřílej. Ty jsi mi říkal, jdeš střílet a ty jde mi kropíš. No, ta už padne, dobrý. No jo, koukej, jak je krvavá. To jde mi úplně našil. Tak. Tak a leží. Super. No, takže takový s bonusem je to teďka. Jsem říkal, to musíš okořenit vždycky nějak, jo, přece se nepem stavět nějakou. Ale člověče, to s tím Pachyrinem, to nás napadlo už když jsme to, že? Už když jsme řešili... už když jsme řešili to Pachyrina v Dinopédii, že? No to už bylo taky dobře dávno. No a jak dlouho to budeš hrát teďka, mě řekni. Hned ti povím. Hned mi řekni. Jak vysoký přehnaný tady je ten mín, nevíš? Myslím, že jak u nás, pětka. Stovka. No. Takže budeš hrát. Co tomu dáme? Asi ovčí maso, ne? Jo, myslím, že tady nejde někdo ovci? Jo, my bychom 7 ovčích mas. A časově? Bez narkotik a časově 10 minut. Super. No dobrý, dívejte, já si myslím, že tady bychom to mohli stopnout, teda tenhle ten díl. A my budeme pokračovat hnedka v dalším díle. Tím, že teda tady ještě zvedneme tapajru, půjdeme někam na ovci. A malinko se nám to prodloužilo, takový neplánovaný úlovek tady. Takže tapajra zde. Čověče, a co to je, chluk nebo holka? No, ženská. Ženská. Dobrý, dívejte, takže jo, my to tady ukončíme, no a za chviličku budeme zpátky, když budeme dělat další díl, ten teda bude s Tapajrou, takže si to o jeden díl protáhneme. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau.